Matej, pred malou chvíľou sa skončila tvoja krátka, ale povedal by som, že intenzívna púť v Survivory. Mm. Aký veľký šok teraz prežívaš? Tak ja musím říct, že som nečekal, že vypadnú takhle brzo. Neříkám, že som bol favorit na výhru, ale myslel som si, že vydržím o dosť díl. Je to pro mňa samozrejme veľký šok. Mrzí mě to, protože jsem se na tohletu věc hodně těšil, ale musím říct, že když jsem dělal tady tu dnešní disciplínu, tak jsem už jako dopředu tušil, že to prostě není moje disciplína, že jsem věděl, že ve spoustě jiných disciplínách bych prostě exceloval nebo byl daleko lepší, a tady jsem měl už ten pocit dopředu, že tohle může být taková moje achillová pata, což se vlastně potvrdilo. A jo, já to Báře přeju a přeju jí hodně štěstí. Ale raději bych, kdybych nevypadnul aspoň s ní, jo. Co bylo na těma zlíhalo v této disciplíně? Zlíhalo? Co to je zlíhalo? Jaj. Tak jo, jasně. Tak já si myslím, že tady selhalo to, že jsme oba jsme byli vyčerpaný, vlastně oba jsme měli covid. Myslím si, že byla v lehký výhodě tím, že vlastně je opravdu hubená, lehká, má asi o 10 čísel menší nohu, takže na tom stupínku ta část té nohy mohla být daleko větší, byť teda samozřejmě jsem vyměřoval ty ramena, aby to bylo v té dostatečné výšce jako zhruba tak napodobno vůči postavě, ale já jsem dopředu věděl, že kdybych bojoval třeba proti chlapovi, tak bych měl výhodu já, tím, že jsem vlastně hubenější, více natlačím na ten kůl. A vlastně myslím si, že tohle zrovna byla jedna z těch disciplín, kde jsem si úplně nevěřil, a tady se to potvrdilo, byť samozřejmě se mohl vyhrát taky, jo, ale tak Bára byla v tom lepší, vyrovnanější, víc se soustředila a mě už potom po chvíli začaly i chytat křeče, což byl docela těžký boj, ale tak už jsem dál nemohl, no, na tomhletom kůlu. Tato disciplína preverí soutěžící hlavně po té psychické stránky, a ty si viackrát povedal, že už vtedy, keď si ju zbadal, tak si cítil, že to nie je tvoje? No tak, jak říkám, no, cítil jsem, že to není úplně můj šálek kávy, tady ta disciplína, to jsem prostě viděl dopředu, protože jsem si něco podobného zkoušel a přišlo mi, že vlastně ta velikost té nohy a celkově tohle to je prostě nevýhoda, ta váha. Mám přece jenom 85 kg, což vím, že vypadám hubený, ale je to hodně kil. Ale jako dal jsem do toho všechno, prostě to nevyšlo, no. Mrzí mě, že to vyšlo takhle brzo celý, protože to jsem nečekal, že vůbec budu v duelu dneska, a očividně každý je v ohrožení neustále. Dokázal by si pomenovat chybu alebo ten důvod, proč si se právě ty ocitol v dueli s Bárou? Vůbec nevím, vlastně Johy jsem poprvé viděl před pár hodinama. Myslím si, že to byla nějaká taktika, že se nevím, no, že nás chtěli dát proti sobě s Bárou, anebo možná chtěli vyřadit Báru a čekali, že to bude nějaká disciplína, která mi bude líp než Báře, těžko říct. Vůbec nevím, a bylo to pro mě překvapení a o to víc mě mrzí, že teď vlastně jsem vypadnul. No. A je něco, co tě mrzí úplně nejvíc, že jsi v Survivory nestihl? Tak mě obecně mrzí, že já jsem se na tuhle tu věc hodně těšil. Chtěl jsem vlastně poznat to, jaký to je, když člověk žije na pláži několik týdnů nebo měsíců. Jsou tady hrozně fajn lidi, já jsem se s někým hodně zkamarádil, zblížil. Těším se na to, až se uvidíme potom, a mě to mrzí i z tohle hlediska, že jsem s nima chtěl trávit ten čas na tom ostrově. Mrzí mě, že jsem vynechal 3 dny, kdy jsem prostě měl covid. Tak jsem chtěl tomu týmu pomoct, nebo tomu kmenu, aby jsme nemuseli řešit tu kmenovou radu, což bohužel tak vyšlo. A zrovna to padlo na mě, no. Je něco takého, co tě velmi mrzí a co by si možno, že změnil alebo vrátil zpět? Tak asi bych nechytil ten covid, no, kdyby to šlo, ale já jsem do toho vždycky šel na 100%. Nemyslím si, že bych udělal něco, co by mě mrzelo vyloženě. Tam ty aliance prostě fungovaly takhle, nebo lidi prostě se bavili víc určitýma lidma. Já nevím upřímně, co bych změnil. Já bych asi upřímně nic nezměnil. Možná bych udělal dřív tu houpačku, ale neměli jsme na to nářadí, takže to vyšlo tak, jak to vyšlo. No. Čo alebo kto ti bude najviac chýbať?
Tak já musím říct, že mám moc rád Báru, protože vlastně je to herečka a padli jsme si do oka. Iva, Ivuška Pazurková mi bude chybět, která vlastně šla za Johy, tak s tou jsem se velmi zkamarádil. Potom s Gogem, který vlastně jsem poznal jako skrze tu soutěž, tak si myslím, že jsme oba na stejné vlně a jsme kamarádi. Myslím, že budeme kamarádi i potom. Potom jsem si velmi oblíbil i Natana, i Gábora. Jsou to super kluci, velmi sympatičtí, byť vypadají celá hrozivě na kameru, tak jsou strašně fajn. Pak s Nikčou jsme se bavili, přijde mi hrozně fajn. Já už si ani nepamatuji, kdo všechno tam je. Teď jsem tak trošičku v šoku, jo. Ale já doufám, že s těmi lidmi, který jsem jmenoval, se prostě potom uvidím. A moc rád je uvidím. A myslím si, že budeme spolu dál se bavit. Máte, aj napriek tomu, že si dnes v Survivory skončil, já ti prajem do tvojho života velmi veľa úspechov. A doufám, že ten neúspech dnešní pretavíš do toho praktického úspechu vonku. A je mi veľmi ľúto, že práve ty odchádzaš a že sa tvoja púť skončila. Mě to líto taky. Děkuji, že jsem tady mohl být s váma. Myslím si, že každá prohra je základem nějakého vítězství, takže prostě dneska to budu brát pozitivně, byť mě to mrzí upřímně. Přesně tak, hlavu hore a veľa šťastia. Děkuji.